Dnes nejprve velká oblačnost na většině území, může i zapršet. Během dne srážky ustanou, odpoledne a večer začne ubývat mraku. Teploty 11 až 15, zítra slunečno a přes den teplo, zatímco ranní teploty klesnou na 6 až 2 stupně a místy se objeví i přízemní mrazíky, tak odpolední teploty 16 až 20 stupňů. Někteří to uvidí v televizi, ostatní si to přečtou, ale vy už to budete dávno vědět. Čerstvé zprávy na Rádiu Beat. Baráž o hokejovou extraligu si s Kladnem zahraje Vsetín. Ten totiž zvítězil v pátém finálovém utkání playoff první ligy nad Zlínem 2-0 a sérii ovládl 4-1 na zápasy. Lyžaři Barbora Nováková a Krištof Krýzl se stali mistry republiky v obřím slalomu. Šampionát se kvůli nedostatku sněhu uskutečnil až na Štrbském plese. Krýzl si titul zopakoval po roce, loni ho vynechal kvůli poranění. Nováková je olympionička z Pekingu. Zítra je na programu slalom. Fiobanka omylem dvakrát zaúčtovala některé platby kartou Visa. Klienti tak přišli o peníze, které ovšem dostali zpět. Někteří ale kritizují Fiobanku za pomalou a nedostatečnou komunikaci, protože na infolince jim prý pokládali hovory. To banka odmítá a přidává, že problém je na straně Visa. Pokud máte dotazy ohledně duplicitních plateb, podívejte se na web, kde jsou další informace. Soud řeší tragédii na Truck Trialu v Černuci. Podle soudního znalce nemohl řidič střetu s dítětem zabránit. Z usmrcení z nedbalosti jsou obžalovány 4 osoby, pořadatel, řidič, strýc a teta chlapce. Všichni vinu odmítají. Líčení bylo odročeno na půlku května, kdy by měli vypovídat 2 svědci. Státní zástupkyně Klára Loudová k tomu říká. Považuji asi za nezbytné slyšet tyhle svědky. Postačí asi, když se přečte protokol o jejich výpovědi z přípravného řízení. A co se týká trestu, tak to bude předmětem závěrečné řeči. A zajímavost nakonec. Marcelino Abad z peruánských And tvrdí, že je mu 124 let. Pokud se jeho věk potvrdí, stane se nejstarším doloženým člověkem historie. Abad za svou dlouhověkost podle jeho slov vděčí pravidelnému pojídání ovoce a jehničího či žvíkání kokových listů. Ať se vám dál dobře poslouchá, to si v redakci zpravodajství přejeme i ve středu 10. dubna. Radio B. Classic Rock. We'll be right back.
Beat. Naladíte v Praze na frekvenci 95,3 a také přes internet na www.abradio.cz. What a day for a daydream. What a day for a daydreaming boy. And I'm lost in a daydream, dreaming about my bundle of joy. And even if time ain't really on my side, it's one of those days for taking a walk outside. I'm blowing the day to take a walk in the sun and follow my face on somebody's new mowed lawn. I've been having a sweet dream. I've been dreaming since I woke up today. It's tired me in my sweet dream, 'cause she's the one makes me feel this way. And even if time is passing me by a lot, I couldn't care less about the dues you say I got. Tomorrow I pay the dues for dumping my load. I find a face for being a sleepy bulldog. For a daydream, custom made for a daydreaming boy. I'm lost in a daydream, dreaming about my bundle of joy. Byli Love and Spoonful, to jste jistě poznali. Teď ale bude vaším úkolem poznat, jakého muzikanta nebo možná kapelu dneska v Detektivce na beatu hledáme. Já jsem Vejvoďák, přeju vám hezký den. Dneska zrovna teda při středě to vychází, že startuje Detektivka. Dneska je cena pro toho nejrychlejšího z vás, kdo jako první na to přijde. Knížka, kterou napsal Martin Sodoma. Je to knížka, která se jmenuje Jehovista a je to osobní zkušenost právě Martina Sodomy s touhle záležitostí. Intimní náhled do komunity, tedy do jehovistů. Je to vlastně příběh mladého člověka, jehož cesta za vnitřní svobodou nabere dramatický spád. Jakou cenu má upřímnost k sobě i ke svým blízkým v prostředí, kde se jinakost přísně trestá. Jehovista od Martina Sodomy, knížka určená pro vítěze dnešní Detektivky. Poslechněte si nápovědu první, krásnou, z velmi známého, jako troufnu si říct, že okamžitě poznáte tu scénku, ve které hraje Jiří Lábus a Oldřich Kaiser. Popravdě Oldřich Kaiser v té ukázce mluví daleko méně než Jiří Lábus, ale právě Oldřich Kaiser má pro nás to podstatné, co bychom potřebovali pro to, abychom dneska Detektivku rozpoznali, než kvůli uhodli. Poslouchejte velmi pozorně a pečlivě. Kubrt, cože? Nepřišly gumičky? A to mi říkáte teď, když jsem nechal udělat nálev? Dejte mi Hrachovou. Hrachová, jak to, že nepřišly gumičky? Cože? Dejte mi Hybrise. To je Hybris? Jo, vy už o tom víte. A co na to počítač? Že mlčí? No tak z toho mě dostane už jenom Staník. Zavolejte Staníka. Zdrav, Kubrte. Dneska se nám zvlášť zpověd nálev. Ochutnej. Všecko vylej. Tomu nerozumím, Kubrte. Co je s tebou? Nepřišly gumičky. Či mám začít? Začni šatkem. Ne. Zkus Donalda. Ne, taky ne. Co čulibrk? Co to je? No. Tak to je zase to nejhorší, co jsem u tebe viděl. To je všecko, co máš? Upak už jenom o zembouch. Tak sebou flákni. Vypadni a všecko vylej. 210, 32, 33, 34. Koho dneska hledáme v Detektivce na beatu? Aha. Thank you.
Byli Jura Heap na beatu, za 10 minut už bude 9:30 dopoledne, jsme v detektivce, první nápovědy už máme za sebou a víme, že hledáme někoho, teda to víme v každé detektivce. Telefon je stejný, jako byl včera, 210 32 33 34. Rádio, prosím.
Tady je Honza, ahoj. Nazdar, Jene, slyším tě z dálky, asi z handsfree, takže je to kdo, nebo koho, koho hledáme dneska? Z dálky, protože mě slyšíš až z Ostravy. Jo, no tak tím se to vysvětluje, samozřejmě. Tak, jak se, takže tam nahoru na sever, tady odsud z Prahy, tě zdravím, řekni mi, jak je to tady dneska? No, tak dneska hledáme korny. Korny dneska? Člověče, korny dneska vůbec nehledáme. To jsi se nechal svést z cesty v Ostravě. Hele. To je škoda, ale tebe na cestu vrátím. Ostrava je jižněji než Praha. Já jsem se možná splet, ano, jo, pravda. Já jsem totiž věděl, že ono je to tak, jak říkáš, a v mladické nerozvážnosti jsem použil světovou stranu sever, ač jsem tím myslel jich. Promiň mi to, prosím tě pěkně. Jo? Ano. Já tuhle anomálii... Ano, já tuhle anomálii znám, ale přeřekl jsem se. Budíš mi to přidáno k dobru. Tobě děkuju, hezký ráno do Ostravy, na jich teda. Měj se, čau, ahoj. Tak panečku, tak člověk jako chce být chytrej, až nakonec je úplně za pitomce. Rádio Beat, Vejvodák, prosím, haló. Jiřina, ahoj. Jiřino, odkud ty telefonuješ do Prahy? Já? No. Chvaletic. Z čeho? Z Chvaletic. Chvaletice, no, tam je přehrada asi, víš, že jo, někde u Chvaletic. Ne, tady je elektrárna. Elektrárna, no, vidíš, ale tak, hele, já dneska jsem za pitomce u každýho, nicméně vím, koho hledáme v detektivce. Ty to taky víš, nebo to nevíš? No, mám nápad. Myslím si, že Odysseu. Odysseu, jakože takovou plzeňsko v poli, plzeňskou polnou, takovou, ne polnou, ale pole. Ano. Tam tudy. Proč zrovna Odyssea by to měla být? No, protože se jmenovali Vozembouk. To je pravda, na začátku, ano, správně, ale nehledáme Odysseu dneska. My dneska nehledáme teda skupinu, hledáme muzikanta jednoho muže, vůbec ne tady jako ze západu Čech, ale úplně z jiné strany země koule teda. Zatím děkuju a zdravím tě do Chvaletic, díky, čau, ahoj. Ahoj, ahoj. Zkusíme, jestli se dovolá někdo třetí, kde budu bezpečně vědět, kde leží. Rádio Beat, Vejvodák, prosím. Ježiši Kriste, já to vím, ty jsi stoprocentně na sever, teda Liberec, že jo, od Prahy. Tak tady jsem si jistý v kraflecích, konečně. Tak řekni mi, Lošo, koho hledáme, ty to víš, viď? Že jo? Ale konečně to, ta se dává do okurek, ta kořenová zelenina, že Krausberry. Zase Krausberry, jo. Ne, Krausberry to nejsou. Tak hezký ráno, Lošo. No, nejse, čau, no, ty draku jeden. Já si jdu dát tu okurku. Čau, jdi si dát okurku, okurka je takhle po ránu naprosto to nejhorší, co můžeš si dát. Rádio Beat, prosím, kdo je tam teď ještě? Čau, Jojáku, Ondra z Pejru. Nazdar, Ondřeji, tak do Pejhřimova je to jak? Prosím tě, nevím, jestli hledáme muzikanta nebo kapelu. No. Ale podle tohohle, já si myslím, že si nedáš Kurta Cobaina, hele. Kurta Cobaina, no, tak to je dobře, že si se, že já jsem pitomec, normálně se na to nevyprdnul a nedal jsem tam druhou nápovědu, aby jsme to trošku prodloužili. Jasně, že hledáme Kurta Cobaina, a proč? No, protože prostřední jméno Donald, ano, jo. On se jmenuje Kurt Donald Cobain. Tak ti děkuju, že jsi mi to takhle krásně pokazil, tu detektivku, do té míry, já jsem nemohl najít žádný slušný slovo, chvilku, do té míry, že jsi zvítězil a uhodl si v detektivce, že hledáme Kurta Cobaina, ano, je to tak. Knížka Jehovista od Martina Sodomy je tvoje, my ti Jehovistu posíláme za odměnu a budeme až do 10. hodiny muziku Kurta Cobaina. Gratuluju, děkuju moc krát. Čau. Díky, dějte, čau.
Dneska jsme hledali Kurta Cobaina v programu Rádia B, tedy v detektivce jako takové. Ani ne dvě minuty zbývají do půl desáté dopoledne. Dneska si pošmákneme, protože muzika Kurta Cobaina a Nirvány pochopitelně bude hrát na beatu až do té desáté hodiny. A to si myslím, že si mnozí z nás, včetně mě, tedy pošmákneme. Předtím Petr Šimáček, krátké zprávy a také dopravní informace. Píťáci na čtyřech kolech. Buďte pozorní na Děčínsku, přímo ve Varnsdorfu, v Potoční ulici je spousta lidí na silnici. Osobní auto tam srazilo cyklistu, havárka se zraněním. Na místě už je rychlá a také hasiči a policisté. V Českém Krumlově na Budějovické, na výjezdu směrem z Českého Krumlova právě na České Budějovice, je uzavřen jeden pruh. Srazila se tam tři auta, ale nikomu se nic nestalo. V Třebíči, v Kubešově ulici se řeší poškození osobního auta couvajícím nákladním autem. Na místě jsou policisté a je tam omezení v jednom jízdním pruhu v Kubešově ulici v Třebíči. A ještě Ostrava, která tedy 100% leží jižněji než Praha, v Rýparově ulici je bouračka dvou osobních automobilů. Buďte na to připraveni. Víte, kudy ne? Dejte vědět ostatním býťákům. Volejte 210 32 33 34. Thank you.
Rádio Beat. Počasí. Po přechodu studené fronty se k nám od jeho západu rozšíří výběžek tlakové výše. Dnes nejprve velká oblačnost, na většině území může i zapršet. Během dne srážky ustanou, odpoledne a večer začne ubývat i mraku. Teploty od 11 do 15 stupňů. Někteří to uvidí v televizi, ostatní si to přečtou, ale vy už to budete dávno vědět. Čerstvé zprávy na Rádiu Beat. Naše hokejistky porazily v závěrečném zápase základní skupiny na mistrovství světa Švýcarsko 6-1. Po druhé výhře se ve čtvrtfinále utkají s Německem. Tři góly dala Mlínková. Fanouškovská zóna hokejového mistrovství světa v Ostravě se začne stavět 27. dubna, zabere 7000 metrů čtverečních a bude hotová za 10 dní. Vstupenky jdou na dračku, nejvíce fanoušků dorazí ze Slovenska a Polska. Fenomén Bohumil Hrabal nadále rezonuje na Nymbursku, více kolega Luboš Dvořák. Motiv Hrabalovy chaty v Kersku se objevil i na pamětní bankovce, která byla vytvořena z iniciativy Středočeského kraje a Polabského muzea ve spolupráci s Muzeem cenných papírů. Grafický návrh vytvořil Matěj Gábriš. Od května bude k dostání v chatě, kde je spisovatelovo muzeum. Koncem dubna se v nymburském kině Sokol sejdou znalci a zahraniční překladatelé Hrabalova díla na konferenci. Polský kněz se dostal 18 měsíců za homosexuální orgie v bytě. Během večírku odmítl záchranáře i přesto, že jeden účastník skolaboval. Musí navíc zaplatit v přepočtu 90 000 korun odškodné. A nakonec Praha změnila nátěr tramvají Škoda 4City plus 52T. Červená nyní vždy označuje prostor vstupních dveří pro snazší orientaci. Celkový počet pruhů byl snížen pro elegantnější vzhled. To byly krátké zprávy na Beatu.
and dad went to a show. They dropped me off at Grandpa Joe's. I kicked and screamed, said, please, no. Jsme hledali Kurta Cobaina, indicie zatím teda v éteru padla jenom jedna jediná, pak se dovolalo několik detektivů a nakonec Ondřej Spejru z Pelhřimová ten věděl, že hledáme Kurta Cobaina. Byla to indicie z pořadu Možná přijde i kouzelník, Těžký týden referenta Kuberta, Oldřich Kaiser a Jiří Lábus, že jo, nepřišli gumičky, to známe všichni tuhle scénu a je to tak, že Oldřich Kaiser Jiřímu Lábusovi krom jiného, krom Čulibrka a Šotka, dělal i Donalda. No a Kurt Cobain se celým jménem jmenuje Kurt Donald Cobain. Druhá indicie nepadla, nicméně zdali pa byste to poznali podle této nápovědy, že jsme hledali Kurta Cobaina. Tohle je šťáva na břicha, bol. Používá se k zastavení průjmu, ale vedlejší účinky jsou žertovné. Vyzkoušíme to na tom růžovém krocanovi, ano? Vidíte, tenhle krosan nebude běhat na toaletu. A víte proč? Ne. Je to jednoduché, milé dámy. Ten lék obrátí tok tělesných šťáv do opačných pramínků stejných proporcí jako tekutina, jejíž směr měníme. Žádné strachy, účinky šťávy na břichobol přetrvávají dlouho, ale po nějaké době vždy ustoupí. Aspoň si to myslí. Ano, správně, poznali jste, byl tam několikrát zmíněn břichabol. Kurt Cobain vlastně celý život už od dětství tak trpěl bolestmi břicha, měl problémy s žaludkem, avšak tenhle jeho bolestivý problém nikdo nedokázal vlastně ani pojmenovat, ani léčit a tvrdí se, že kvůli drogám, samozřejmě depresím a právě kvůli bolestem břicha ztratil důvod žít, nicméně pálení žaludku zmiňuje i v dopisu na rozloučenou. No a třetí indicie, před tou už bychom měli za sebou už několik podnápověd, jak by detektivka plynula, tak jak dobře víte, tak bych vám řekl, že ve třetí indicii byste si měli dávat pozor na název desky, poslední desky toho interpreta, kterého dneska hledáme. Navíc je to úplně ta samá nápověda jako ta první, tedy opět Oldřich Kaiser, Jiří Lábus, Těžký týden referenta Kuberta, Nepřišly gumičky. Akorát jsem tu nápovědu pustil asi o 3 vteřiny dřív, nebo býval bych ji pustil. Zděla by takto a ta deska by tam byla hnedka slyšet. Poslouchejte. Úterý. Jasně. A teď to pokračuje dál, že jo, zase. Kubert. Kubert a tak dále. Nepřišly gumičky?
No. A to mi říkáte, teď, když jsem nechal udělat nálep. Takže tam šlo o to úterý, ano, správně, in utero, anebo in utero, poslední album Kurta Cobaina nebo Nirvány jako takové, které vyšlo v roce 1993, už ale hodně poznamenané vlivem jak nakladatelství, tak producentů, prostě už to nebylo tak nezávislé, jako to bylo předtím. Nicméně poslední album kapely Nirvana in utero stále naprostá pecka. My si ale dáme jinou záležitost, až do 10. hodiny dneska na beatu hrajeme muziku Kurta Cobaina. One baby to another says I'm lucky to meet you.
klasický rock. Muzika Kurta Cobaina z té poslední desky z 93. roku In Utero, tedy, nebo In Utero, chcete-li. Tomáš Kremsu mi tady posílal před chvíličkou fotografii, že ji poslouchal zrovna na CDčku v autě a já slibuju, že si ji poslechnu zase stejně jako včera jsem poslouchal Nirvánu po cestě vlakem z Prahy do Plzně odpoledne, tak dneska si tam hvízdnu právě tuhle tu desku. All Apologies, tak se jmenovala jedna ze skladeb z téhle desky, o které tady vyprávím. Kurta Cobaina jsme si připomněli, Kurt Cobain minulý týden v pátek i tady na Beatu jsme to řešili, každou hodinu jsme hráli muziku Kurta Cobaina, bylo to 30 let od toho okamžiku, kdy se Kurt Cobain zastřelil, tělo Kurta Cobaina našel elektrikář ve skleníku vedle garáže Cobainova domu, našel ho tam o několik dní později, asi někdy až 8. dubna mám takový pocit, ale pak se tedy zjistilo, že se zastřelil už v 5. dubna. Kurta Cobaina jsme tedy si připomněli, zahráli, zítra v Detektivce budeme hledat zase někoho jiného. Skválně.
Píťáci na čtyřech kolech. Velmi opatrně na Praze 5 v Dobřížské ulici je neprůjezdný levý pruh kvůli bouračce dvou osobních aut. Jedete-li po 34 z Českých Budějovic na Třeboň, tak v Lišově je ta 34 třída 5. května a v Lišově se srazil nákladák s osobním autem. Pozor taky na 57 na Vsetínsku, tedy v regionu, který ze spoda už oblizuje hokejovou extraligu. Valašská Polanka na 57, je to kruháč u Molky, je tam bouračka dvou osobáků. No a v České Lípě v ulici Antonína Sovy na místě zasahují hasiči, policisté, je tam spousta lidí na silnici, srazila se tam dvě osobní auta. Víte, kudy ne? Dejte vědět ostatním býťákům. Volejte 210 32 33 34.